hostem je dnes Markéta Pilátová, spisovatelka, lingvistka a také vypravěčka příběhů. Vítejte ve studiu, pěkný den. Dobré ráno. A pěkný den i vám všem, kteří jste se rozhodli, že budete poslouchat Hodinu s hostem Radiožurnálu. Já budu citovat z vaší knihy. Když jsem před 10 lety vystoupila z nočního autobusu v brazilském městečku, čekal na mě jeep. V jeepu seděla usměvavá žena s ršící energií a představila se jako Dolores Baťová, nejstarší vnučka Jana Antonína Bati. Tam jste přijela za paní Dolores jako její učitelka? Já jsem přijela jako učitelka krajanské komunity Baťováků v Mato Grosso do Sul a Dolores Baťa Arambašič je předsedkyně takzvané Československé kulturní dílny, což je krajanský spolek, ke kterému poslalo ministerstvo školství a ministerstvo zahraničí krajanského učitele alias krajanskou učitelku. Ministerstvo školství a ministerstvo zahraničí které země, abychom byli úplně přesní? Naší země, České republiky. To znamená, vy jste tam dorazila s tím, že budete učit jí, nebo že vlastně ty svoje učitelské služby budete distribuovat v rámci celé té komunity? Ano, to je vlastně, já pracuji jako krajanská učitelka pro komunity Čechů žijících v Latinské Americe. Jak mluví paní Dolores? Ona tady nedávno byla právě s uvedením vaší knihy a mě bylo moc líto, že se už nepovedlo ten rozhovor uskutečnit. Jakou má češtinu? Má krásnou češtinu, říznutou slováčtinou, hanáčtinou, valaštinou a srbštinou, protože její otec byl Srb, takzvaný Srbín, ona neříká Srb, říká Srbín. A zároveň ta čeština je takovou češtinou trošku z těch 30. let, protože ona vlastně se naučila česky se svojí maminkou a se svým, hlavně se svým dědečkem Janem Antonínem Baťou a se svou babičkou. Vy jste napsala krásnou knihu o Janu Antonínu Baťovi. Není to ale vlastně dokument, je to beletrie. Já jsem si říkala, když jsem tu knihu četla, že bych strašně ráda se podívala do té krabice, která zůstala po Janu Antonínu Baťovi a kterou nikdo z těch jeho potomků vlastně od té doby neotevřel. Co všechno jste tam našla? Tak těch krabic jsou desítky a jsou to taky různé plechové skříně a skříně s deskama a skříně se sešitama, do kterých si psal zápisky a svoje myšlenky, svoje básně. Takže ten archiv je hrozně rozsáhlý a já jsem prozkoumala jenom zlomek těch dokumentů. Je to tak, že vlastně člověk musí získat důvěru té rodiny. Jak učitelka, která vlastně přichází k rodině Baťů a nejenom k ní, ale k celé krajanské komunitě, jako učitelka získá důvěru, že vlastně máte tu možnost se tam podívat? Já jsem ten první rok, který jsem pracovala jako krajanská učitelka v Batajpora, tak jsem dodnes teda bydlím, jako mám pokoj pronajatý v domku u paní Dolores Baťové a já jsem ten první rok psala hodně reportáží pro týdeník Respekt. A vždycky jsem jí ty reportáže četla nahlas a bavili jsme se pak o tom a vlastně Dolores mi tenkrát říkala, no a proč jako nenapíšeš nějaký román? Jako mě, já si myslím, že bys určitě měla napsat knížku. No a já jsem se tomu tak jako zasmála, ale vlastně mě to tak jako nakoplo a postupně vlastně jsem přistupovala na tu myšlenku, že bych mohla napsat nějakou knížku. Ale když potom jsme se o tom bavili, tak samozřejmě ten příběh jejího dědečka a její rodiny je strašně jako silný a hrozně se dotýká vlastně Čechů, ať v Brazílii, tak Čechů tady. Nicméně já jsem si na to vůbec netroufala, takže jsme se domluvili, že až jako se budu cítit trošku spisovatelkou, tak potom se do toho pustím. No a ta chvíle vlastně nastala až jako za 10 let a pustila jsem se do toho. To říká žena, která má několik nominací na cenu Magnesia Litera a tak dále. Proč se potomci Jana Antonína Bati báli ty krabice a všechny ty pozůstalosti otevřít? Nebo se nebáli, neměli prostě jenom čas, nechtěli to řešit? Já si myslím, že měli takovou v sobě právě jako takovou nejistotu v tom, že na jednu stranu cítili velkou křivdu, která se jim stala tím nařčením Jana Antonína Bati, celým tím komunistickým procesem, znárodněním majetku a podobně. A takže na to chtěli svým způsobem zapomenout. Na druhou stranu cítili takový závazek, že by měli pokračovat jako v boji za očištění dědečka, za očištění jména té rodiny. A myslím si, že to se v nich tak jako svářilo
a asi jako neměli úplně prostě chuť se do té minulosti nějak hlouběji ponořit. Já budu citovat z vašeho románu vlastně slova Jana Antonína Bati. Byl už jsem všelico v ústech z prostých hubách lidí. Nacista, žid, německý žid, český žid, obyčejný žid, prašivý Slovan, agent třetí říše, dezertér, vlastizrádce, škůdce národa, velikán, obětní beránek komunistů, král ševců, pokračovatel, šéf a taky neuralgický bod novodobé české historie. Myslíte si, že když komunisté Jana Antonína Baťu vlastně označovali jako zrádce, že to dokázalo nějakým způsobem poznamenat jeho vztah k vlasti? Ne, myslím si, že určitě ne, protože to je zajímavé na tom velice, na příběhu té rodiny a na celé té rodině, že přesto, že se jim udála skutečně taková dějná nespravedlnost a ty dějiny je semlely, tak nikdy jsem neslyšela ani slovo proti jejich vlasti, proti vlasti, kterou museli opustit, a vždycky naopak, já sama jsem se tam stala takovou vlastenkou, protože Dolores Baťa Arambašičová miluje Českou republiku, strašně ráda se sem vrací a samozřejmě je v tom takový určitý smutek, protože ta paní, když přijede do Zlína, tak musí bydlet v hotelu. A nebo mi říkala, že si možná koupí nějaký z těch baťováckých domků, protože by tam chtěla mít kde hlavu složit. Markéta Pilátová je dnes hostem Radiožurnálu. Mluvíme o knize, kterou napsala o Janu Antonínu Baťovi. Baťa v Brazílii založil 4 města. Předpokládám, že tam rozhodně zapomenut nezůstal. Nebo zapomenut nezůstal. Jaký mají vztah místní lidé k Baťovi? Brazilci Baťu nesmírně obdivovali Jana Antonína Baťu, protože on jim přinesl plán, takový velkolepý plán, na který Brazilci velmi rádi přistoupili. Byl to plán na kolonizaci brazilského venkova, konkrétně ve státě Mato Grosso do Sul, zakoupil obrovské plochy půdy, které potom rozprodával drobným zemědělcům, aby si tam vybudovali farmy a chovali dobytek, a on z něj potom chtěl mít vlastně kůže na svoje boty. Byl to takový geniální vlastně plán na zemědělskou reformu, protože v Brazílii se strašně řeší dodnes vlastně, jak vyřešit takovou sociální nespravedlnost a vlastně takový problém s tou půdou. No a Jan Antonín Baťa jim vlastně poskytl takový velice dobrý systematický plán na osidlování venkova, který oni, Brazilci, sami nebyli schopni vlastně tam dostat dostatek lidí. Ale když ty lidi viděli tady ten plán, který byl velmi všestranný, tak tam skutečně odešli a skutečně tam založili 4 města, která dodnes prosperují a dodnes tam jsou. Vrátíme se ještě zpátky k osobnosti Jana Antonína Baťa, ale možná bychom mohli skočit do těch měst, které tam založil. My známe Zlín, ale mohu si představit právě v Jižní Americe něco takového, něco podobného, anebo jsou ty koncepce těch měst, které budoval, úplně jiné? Jsou v něčem podobné, protože jsou to takové pravoúhlé ulice, jakoby to připomíná skutečně Zlín. Je tam určitá taková upravnost v tom smyslu, že to nejsou jako domy každý pes jiná ves, jako v ostatních jako brazilských městech, ale on se snažil vlastně dát tomu jednotný řád i v té výstavbě. Takže třeba Batajpora, to byly takové stejné dřevěné domky, které vyráběly v baťovácké pile jeho zaměstnání. A dodnes tam některé ty domky ještě stojí. Ve městě Batatuba to zase byla taková stavení, která připomínala moravská stavení. Byla to prostě pro Brazilce docela jako exotika a měli to velice rádi, to bydlení. A v té Batatubě taky ještě pár těch domů stojí. Když se vrátíme k příběhu Jana Antonína Bati, tak vlastně já tu vaši knížku čtu jako příběh o člověku, který už se nemůže vrátit domů. Něco, co my dneska neznáme. Jak se dokázal Baťa a jeho rodina smířit s tím, že už se domů pravděpodobně nepodívají?
To je právě takové existencionální téma té knihy, protože exil je existencionální téma. A zvláště ten exil, kdy opravdu spadla klec a vy najednou víte, že musíte v té Brazílii strávíte vlastně celý život a že tam pravděpodobně i zemřete. A tady toto samozřejmě ovlivňovalo každého člena té rodiny. A ta knížka je o tom hlavně, jak se každý k tomu postavil. A ty různé postoje mě právě zajímaly, protože je to vlastně otázka hledání sama sebe, své identity, na čem tu identitu vlastně stavíte, jestli ji stavíte třeba na jazyce, nebo jestli ji stavíte na pocitu kosmopolitnosti, nebo jestli tu identitu stavíte na příslušnosti k určitému národu, který už jako nikdy neuvidíte, nebo nebudete zažívat tu zem. Takže to mě vlastně hlavně v té knížce zajímalo a každý ten člověk se k tomu stavil jinak. Aniž bych chtěla vlastně vám vzít čtenáře, nemůžete alespoň naznačit, jak se k tomu postavil Jan Antonín Baťa? Jan Antonín Baťa si myslím, že do poslední chvíle doufal, že se podívá domů a očistí svoje jméno. Ale zároveň to byla taková ta jeho baťovácká povaha, kdy prostě viděl budoucnost, díval se do budoucnosti s optimismem a nadějí. A zároveň v hloubi duše asi věděl, že se to nikdy nestane. Takže si myslím, že já jsem vlastně tu jeho osobnost se snažila pochopit a podařilo se mi to až při četbě jeho zatím nepublikovaných básní, které z hlediska poezie asi nejsou příliš stařilé, ale na druhou stranu dají se číst jako takový velice svérázný a svébytný deník. A v tom deníku jsou všechny ty pocity, pocity exulanta, pocity vyhnance, pocity člověka, který se doma nezavděčil a přestože udělal mnoho dobrého pro svou vlast a pro své židovské zaměstnance, pro své zaměstnance a spolupracovníky, jak on jim říkal, tak se dočkal vlastně velké křivdy. Ale i z těch básní, i z těch zápisků prostě je patrné, že co bylo, bylo, stalo se, jedeme dál. Vy mluvíte o těch básních jako místy až o úsměvných útvarech. Co je na nich úsměvného? Tak jednak ta čeština, která už jako zastarala samozřejmě, a jednak je v tom vidět takové ty jeho emoce, takže když píše třeba nějakou oslavnou báseň na Edvarda Beneše jako přání k narozeninám. 60. narozeninám. Ano, takové veršované, že jo, a potom vlastně o několik let později píše prostě po únoru takovou velmi emotivní báseň o tom, jak Beneš teda je nechal tu zemi rozkrást, tak tam vidíte vlastně trošku tu povahu toho člověka. Co z toho vlastně dovolila Dolores Baťová, potažmo ti potomci z těch archiválí, z těch dokumentů v těch krabicích, co vám dovolili použít? Nestalo se, že třeba vám řekli, ne, tohle prostě si nepřejeme, aby v té knize bylo? Ne, to se mi nestalo. A naopak, já jsem byla velice překvapená tou velkorysostí, se kterou se Dolores tady k té knížce postavila. Ona prostě často sama přišla a donesla mi složky další, které někde našla a říkala, podívej se do toho a vyber si, co budeš potřebovat, ale nikdy se mi nestalo, že by řekla, ne, tak tohle jako nechci, aby zpublikovala. A naopak pro mě to bylo frustrující, protože už jsem tu knížku třeba dokončovala a ona přišla s další složkou neuvěřitelných... Ještě jsem něco našla. Ano, neuvěřitelných dopisů a dokumentů a fotek a já už jsem potom říkala jí, prosím tě, ne, to už mi neukazuj, protože já bych tu knížku psala ještě dalších 100 let a pořád by nebyla hotová. Ještě malinko se zdržíme u tématu Jana Antonína Baťy a možná i u té emigrace. Váš život je rozložen mezi Jižní Amerikou a Českou republikou. V Česku býváte ale nepoměrně menší dobu. Přemýšlela jste někdy z tohohle hlediska o tom, že byste se třeba jednou nemohla vrátit domů? Jaké by to bylo? Když se člověk tak zabývá těmi emigrantskými osudy a přemýšlí o tom, umíte si to představit?
Ne, neumím si to představit, protože jednak v té situaci jsem nebyla, ale když si ji zkouším představovat, což jako v těch knížkách jako dělám, tak vlastně ten pocit toho, že jste v nějaké zemi jako ve vězení a nemůžete se z toho dostat, mi připadá velmi, velmi krutý. A hlavně třeba co se týká kontaktu s jazykem, protože ty emigranti nebo ty exulanti, o kterých píšu, nebyli ještě v té internetové době. Oni neměli tak snadný kontakt s tím jazykem. Nemohli si po Skypeu popovídat. Nemohli, ano, a nemohli si pustit rádio, nemohli si pustit televizi českou na internetu a podobně. Ale přesto se hrozně snažili, tak třeba Jan Antonín Baťa má v tom archivu jsou mnohé svazky svědectví, které si nechával posílat různých těch exilových časopisů. Takže oni se snažili udržovat kontakt hlavně s tím jazykem. Ale myslím si, že to bylo nesmírně těžké a stálo je to velké úsilí. Vy díky tomu projektu, o kterém jste mluvila, díky projektu Ministerstva školství a Ministerstva zahraničí působíte jako učitelka českého jazyka pro ty krajanské komunity. Je to někdy úsměvné, když vlastně vybublá na člověka ten archaický jazyk? Já jsem zažila vlastně tohle, ten první úplně rok, kdy jsem přijela a ke krajanům konkrétně do São Paula a oni mluvili, mnozí z nich, velmi krásnou češtinou, plně, ale bylo to taková ta čeština, kdybyste si opravdu pustila film pro pamětníky a tam mluvil Oldřich Nový. Takže bylo, mě fascinovala ta dikce, která se zachovala i po těch letech. Takže je spojena, i ta čeština je spojena i s tou dikcí, i s vlastně jiným způsobem mluvení. Přesně tak, i s jiným jako způsobem, jak používáte ten jazyk. A taky třeba na první hodině, jak jste říkala, že to bude úsměvné, tak na první hodině úplně máte takový, učíte ty lidi jako takové dialogy, že jo, ahoj, jak se máš, já jsem Radek a ty. No a teď jsem viděla, jak ti starší jako krajani jsou takový jako zaražení a já jsem říkala, co se stalo a oni říkali, no, tak nezlobte se, ale to ahoj, to teda rozhodně říkat nebudeme. To říkají vodáci a námořníci. Ne, oni to vůbec neznali. Mm-hmm. Oni vůbec neznali tady to ahoj a připadalo jim to příliš hovorové, takové až vulgární. A já jsem říkala, opravdu my to používáme, to skutečně je komunikační prostředek. A oni říkali, no dobře, ale to my jako říkat nebudeme. A já jsem říkala, no dobře, tak a co budete teda říkat místo ahoj? A oni říkají nazdar. A mně došlo, že vlastně jsou to vlastně odchovanci Sokola ještě, že prostě tohle. No tak tohle mi přijde fascinující, jak ten jazyk opravdu strašně rychle se mění a strašně rychle se mění ty komunikační strategie, ta dikce. Tak to bylo nesmírně zajímavé a někdy místy až úsměvné. Drží ještě ty krajanské spolky takhle hodně pohromadě, nebo ten svět internetu, který vlastně přináší i tu možnost komunikace s domovem a jiné zdroje, je tříští? Myslím si, že netříští internet, ale naopak mně přijde, že ty spolky dneska prožívají takový úplně jiný přerod, řekla bych. Oni dřív se snažili vlastně udržet tu identitu, udržet ten jazyk, udržet si vlastně tu pospolitost, ty vztahy i mezi nimi, které jim byly samozřejmě přínosné i v tom praktickém životě. Ale dneska ta mladá generace nebo nová generace vnuků třeba nebo i pravnuků naopak se snaží vlastně šířit českou kulturu v Brazílii nebo v Argentině. Čili oni jako ten účel těch spolků, mám pocit, že se nebo že se znova jakoby rodí a dneska je to vlastně jsou často i přijímání do těch spolků právě třeba Brazilci nebo Argentinci. Čili jsou to lidé, kteří si třeba vzali Čecha nebo Češku a tvoří vlastně takové jádro, které často je mnohem i aktivnější než ti, řekněme, ryzí Češi. Ono těch motivů, proč se lidé z Latinské Ameriky, a teď už se nebavíme o krajanech, učí česky, je moc. Některé vlastně jste použila i v některých předešlých knihách, ale můžete některé zmínit, které třeba mě osobně vyrazily dech? Mně teď ty důvody, proč se třeba Brazilci nebo Argentinci učí česky, jsou opravdu strašně různorodé. A
Často jsou to důvody, kdy mají třeba vztah k České republice, který by mě v životě nenapadl. Tak třeba na kurzu v Porto Alegre mám mladou ženu, velice aktivní, akční až, která se učí česky, protože chová plemeno československého vlčáka. Má chovnou stanici v Brazílii, velmi úspěšnou, jezdí často do Čech jako za biznesem a učí se kvůli československému vlčáku česky. Vysovatelky Markéty Pilátové se ptáte na Radiožurnálu. Honza z Benešova píše: dobrý den, je pravda, že měl pan Baťa před druhou světovou válkou plán na přesun všech Čechoslováků do oblasti Patagonie? Ten samý dotaz vlastně posílá i pan Kepert z Letovic. Tak, proč jsme se tam neodstěhovali, takové pěkné místo? Přesně tak. Jan Antonín Baťa byl takový vizionář a fascinovali ho neosídlené oblasti a viděl v nich obrovský potenciál. A už před válkou upozorňoval na to, že Evropa je velmi přelidněná a že by stálo za to kolonizovat ta neosídlená území právě v Latinské Americe, která mu přišla, že jsou to území s velkým potenciálem. A protože ta firma potřebovala kůže na boty, tak stejně jako v Brazílii, kde tady toto úsilí kolonizační zrealizoval a mimochodem taky ho za to Brazilci chtěli nominovat na Nobelovu cenu míru, tak zkoušel vlastně i sám, opravdu zakoupil nějaké pozemky v oblasti Rio Branco v Patagonii a říkal si, že to bude taková úniková cesta pro Čechy, kdyby náhodou Hitler chtěl udělat se Slovany to samé, co udělal s Židy. Takže on měl takový prostě únikový plán pro Čechy a rozhodně nikoho ale nehodlal přesídlit nebo nehodlal nutit, aby se odstěhoval do Patagonie. Naopak byla to velmi taková humanitní snaha, aby tam nabídnul vlastně pozemky Čechům, kteří by chtěli prchnout před válkou. A komunisti tady toto prostě využili. Využili jakoby ten mediální potenciál tady té pomluvy, dejme tomu. A prostě použili to v tom procesu. Já mám nahrávky z toho procesu a tam je to až absurdní, jak na tom točí vlastně celou tu obžalobu. A vlastně bizardnější obvinění si asi nemohli vymyslet, ale čím je to bizardnější, tak tím to více zapustilo kořeny v hlavách lidí. A já jsem to znala. To byla vlastně jedna z mála věcí, kterou jsem o Janu Antonínu Baťovi věděla. Já jsem z Kroměříže. A tam se to jako traduje. A ten Jan Antonín, to byl takový ten Baťa, co nás se domluvil s Hitlerem a chtěli nás vystěhovat do Patagonie. A byl to teda absolutní nesmysl, který prostě vymyslela komunistická propaganda. Vypadá to, že Janu Antonínu Baťovi ještě dlužíme hodně. Určitě. Myslím si, že rozhodně, protože sice došlo k očištění jeho jména, v roce 2007 byl vlastně zrušen ten komunistický rozsudek, který ho odsuzoval na 15 let v jeho nepřítomnosti, ale odsuzoval k propadu veškerého majetku a myslím si, že opravdu dlužíme nejenom teda omluvu té rodině, ale samozřejmě nakládáme s majetkem, který jakoby není náš. Takže pokud v domě, který patřil rodině Jana Antonína Bati, konkrétně jeho manželce Marii, sídlí Český rozhlas, tak si myslím, že to není až tak úplně v pořádku, že tam třeba teda paní Dolores nemá aspoň nějaký pokojík hostovský, kde by si mohla složit svoje věci a věděla by, že třeba ve Zlíně má kde být, když nám přijede. Petr z Jičína. Zeptejte se paní Pilátové, jaký vztah měl Jan Antonín Baťa s nevlastním bratrem Tomášem Baťou? A takových otázek je tady několik. Byly to dvě naprosto rozdílné osobnosti. Tomáš Baťa starší, který založil vlastně tu firmu, vychovával Jana Antonína, svého nevlastního bratra, jako svého pokračovatele. Přestože měli taky svoje spory, to je krásně zdokumentováno v knize pana Ivanova Království ševců, kde jsou citovány prostě dopisy, když Tomáš Baťa starší poslal Jana Antonína do Ameriky, tak měli takový velký spor o to, jak řídit firmu ohledně vlastně směřování té firmy. A ten spor
vyvrcholil tím, že Jan Antonín Baťa odešel vlastně od svého bratra z té firmy. Nicméně potom se usmířili a pracovali ve velké shodě a myslím si, že jakoby Jan Antonín Baťa měl s tou firmou mnohem takové velkorysejší plány a vlastně za jeho působení ta firma dosáhla té světové proslulosti. Teď bude dotaz, který se netýká Jana Antonína Bati. Píše ho pan Holeček z Chocně. Chtěl bych se zeptat, jestli Markéta neví o nějakém projektu na vyučování češtiny v Argentině. Může jít i o dobrovolnictví. Rád bych se něčeho podobného zúčastnil, leč nevím, kde hledat. Já myslím, že stačí, když zabrousíte na stránku www.dzs.cz, což je Dům zahraničních služeb ministerstva školství, a tady tahle organizace téměř každý rok vypisuje konkurzy na krajanské učitele, takže se tam můžete brouzdat po těch stránkách a určitě tam něco objevíte. Vy, Markéto, ale učíte i jinou poměrně zajímavou skupinu krajanů, nebo bývalých, můžu označit bývalé sudetské Němce za krajany? Mohu. Nemůžete, protože tenkrát vlastně ten pojem Sudetenland vůbec neexistoval a oni odcházeli na konci 19. století a byli to takzvaní čeští Němci, oni se říkají Bohemios, a jsou to lidé, kteří jsou absolutně nepoznamenaní antagonismy druhé světové války nebo těmi předválečnými událostmi, protože oni tam odcházeli jako velcí čeští vlastenci, akorát mluvili německy, protože žili v těch česko-německých oblastech na Liberecku. To je určitě mnoho zajímavých osudů pro další knihu. Kdy bude hotová? Doufám, že to zvládnu brzy, protože to je jedno z témat, které bych opravdu chtěla zpracovat. Už mám název, mělo by se to jmenovat Hnízda, protože to byly lidé, kteří odcházeli z Liberce, z Jablonce, kde v té době jezdili už tramvaje, bylo tam veřejné osvětlení, čili velmi vycivilizovaná místa, a dostali se na jihu Brazílie do pralesa, do takového studeného pralesa, který museli nejdřív pokácet, a úplně první věc, kterou museli udělat, tak postavit si hnízdo na stromě, aby kvůli hadům, kvůli divoké zvěři, která v těch pralesích žila. Takže to mě fascinovalo, ten sešup, nebo ten takový jako velký skok jako z jedné reality do druhé, že vlastně jedete v Liberci tramvají na vlak a pak na loď a přistanete v Brazílii a první, co musíte udělat, tak si postavit na stromě hnízdo. Za čím ti lidé tehdy šli? Šli za půdou a za obživou, protože oni, většina z nich pracovala ve sklárnách, kde doba dožití tehdy byla 40 let, protože většina těch lidí dostala tuberkulózu a oni vlastně neměli šanci na žádnou půdu, protože vždycky půdu dostal jenom ten nejstarší syn, takže oni hledali půdu a Brazílie v té době lákala evropské přistěhovalce na takové programy a tu půdu levně jakoby prodávala. Máte už nějakou hlavní postavu? Hlavní postavou by měl být malý kluk, který tam jako dostane se tam se svými rodiči právě z toho Liberce. Já jsem s vámi chtěla minimálně půl hodiny mluvit o Latinské Americe, což se nakonec nezdařilo, ale vy, když jste studovala jako hispanistka, tak vám vlastně váš profesor Černý dokázal tu Latinskou Ameriku tak zpřítomnit, že jste do ní nakonec vyrazila a teď tam většinu roku žijete. Co vás tehdy na tom popisu zaujalo nejvíc? Lidé, příroda? Konkrétní nejvíc místa. Mě zaujala taková barevnost, kterou nám pan profesor Černý vždycky velmi líčil, jako barvitě. Hudba, kterou on sám měl velmi rád a velice se v ní vyznal v té latinskoamerické hudbě. A samozřejmě taky jazyk, protože on sám mluvil takovým hezkým latinskoamerickým přízvukem, nebo měl takovou latinskoamerickou spíše jako španělštinu. A ta je taková měkká, taková trošku jiná než ta evropská. A tohle všechno se mi vlastně smíchalo do takového atraktivního koktejlu a já jsem hrozně toužila, to byl můj sen, prostě podívat se někdy do Latinské Ameriky, a právě díky stipendiu, které mi vlastně zařídil profesor Černý, jsem se mohla podívat poprvé do Latinské Ameriky a bylo to Mexiko, kde jsem strávila půl roku. A je to tak, že když už člověk jednou ochutná, tak je chycen. Je to něco jako africká nemoc, anebo musí mít člověk v té Latinské Americe štěstí?
Já myslím, že to je opravdu tak nesmírně pestrobarevný a různorodý svět, nebo část světa, která vás nebo mě osobně chytne a nepustí. Já když tam delší dobu nejsem, tak se mi opravdu fyzicky stýská, jak po jazyce, třeba po portugalštině nebo po španělštině, tak právě po té různorodosti, kde můžete opravdu v Latinské Americe vidět nesmírně pestrou škálu věcí od Patagonie až po Tichý oceán, po prales, pouště, prostě tam je opravdu všechno, na co si vzpomenete. Tak příště budeme mluvit o Latinské Americe. Markéta Pilátová, spisovatelka, byla dnes hostem Radiožurnálu. Děkuju za váš čas a přeju vaší knize, aby dostihla co nejvíc slečných čtenářů, ať se vám daří. Já děkuju za pozvání.